Takže čus, já jsem Nošora a dnešní video bude ukázka takové jakoby apky, která nám představila EA dneska, dá se říct. A už se mi to i otevřela, jsem asi jeden z mála, který tuhle apku dostal tak brzo, takže tohle video nebude nějak upravené. A takhle vypadá můj tým, není to žádná sláva, ale já si myslím, že EA, co nám dala, mě dala nějaký peky, není tady žádný zácnej, ale vidíte, stříbrná střídačka, nějaký ty zlatí. Na ten začátek si myslím, že to je dost kvalitní tým. Chemistry 72, rating 76. Jako musím si říct, že to není úplně bídný. Tady ty dva argentinští útočníci, to by to mohli celkem potahat. Střední záloha je celkem dobrá. Z kvalitních lig. Tady máme Nobela, hodně rychlíka na kraji, ale prostě nikdo jiný se tam nehodil. A kdybych tam dal tady toho týpka, tak mi o dost dolů chemistry, jak vidíte. Na 66, takže Nobel, to asi budeme zkoušet s Nobelem. Takže ještě jednou, měl jsem s tím velký problém, je tady ten týpek nalevo, ten se mi mega líbí, uvidíme, jak bude hrát. Jinak budu začít tady s tou easy formací, takhle to bude vypadat. A jo, takže to je další video a jsem strašně rád, že už se to stalo, jinak z toho vypadá nějak takhle. Jsou tady nějaké balíčky, můžeme se udělat na transfer. Můžu vám ukázat, jak vypadá transfer, vidíte, že už tady nějaké hráči jsou a jsou pěkně drahý. Třeba Rabiota za 10 000, což je, tady jsou tady jenom dvě stránky, což je úplně zajímavé, ale nikdo žádný zácný hráč tady ještě není, takže je škoda, že mi nepad nějaký zácný, že bych byl jeden z mála, který by měl. To bylo dnešní video všechno, děkuji, že jste se podívali a vydám to snad hned ještě dneska, takže pokud si mají do problémy, tak to furt zkoušejte a mělo by to jít, protože já jsem s tím měl velký problémy. Zapomněl jsem tu, ten answer, to jakoby to, ten kód, nebo jak se to jmenuje, to ty fifi, ale nějak jsem si to vyřešil a jde mi to na pohodu, takže jsem rád, že se to podařilo a já sama loučím a u dalšího videa, že to bude z fifi 17, sama loučím a u dalšího videa čus!